Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je nově zvolený děkan, zatím ale ještě proděkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze, pan Miroslav Ševčík. Pane Ševčíku, dobrý večer a vítejte u nás poprvé ve Svobodném rádiu. Krásný podvečer všem posluchačům. Pan Miroslav Ševčík, proděkan současný Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické, který byl ale zvolen děkanem 9členným akademickým senátem jednohlasně. A od 1.7. nastupuje do funkce děkana. Tak jestli byste mohl ještě jednou, já se omlouvám, říci, že už jste teda byl a proč se to takhle dělá? Děkanem jsem byl od roku 2010 do roku 2018. Funkci děkana může člověk vykonávat pouze 2 volební období za sebou, ale může kandidovat potom opětovně po dalším volebním období, což jsem udělal, protože jsem chtěl navázat na tu svou činnost, kterou jsem dělal už v těch předchozích letech. A chtěl jsem jenom připomenout, že Vysoká škola ekonomická má skvělé fakulty, ale naše fakulta patří mezi ty nejlepší vůbec v republice. V různých soutěžích obsadila od roku 2010 nejhůře 2. místo a na tohle bych chtěl samozřejmě navázat v případě, že ty soutěže budou dál pokračovat. Měli jsme úspěchy jak v té pedagogické, tak vědecké činnosti, publikační činnosti a nutno podotknout, že naši absolventi mají prakticky nulovou nezaměstnanost a ty úspěchy jsou takové, že připomenu jenom to, že 2 naše kolegyně teď se staly od 1.7. zhodou okolností taky členkami bankovní rady ČNB, to znamená České národní banky. Je to Karin Kubelková a Eva Zamrazilová z hodou okolností. Obě 2 mají kanceláře hned vedle mě. Ob 1 kanceláře nasedí hned vedle mě a druhá má kancelář vedle této kanceláře. Takže já jsem velmi rád, že tyto ženy dokázaly se dostat do bankovní rady. Konec konců Eva Zamrazilová byla šéfovou Národní rozpočtové rady a je první ženou v České republice v historii, která bude viceguvernérkou. Ale naše fakulta, vlastně absolventi naší fakulty, jsou i na dalších významných postech, mimo jiné například šéf Českého statistického úřadu Marek Rojíček je taktéž absolventem Národohospodářské fakulty a spolupracuje s Národohospodářskou fakultou. Tak a jdeme teďka na současnost toho představení. Pane děkane, co říkáte na to, jak se a kam se řítí naše česká ekonomika? Protože vidíme to všichni na cenách v obchodech, vidíme to na cenách plynu, na cenách vody, elektřiny. Vy jste člověk, který se tím národním hospodářstvím zabývá celý život. Já si vás pamatuju z 89. roku. Jo. Právě z aulí Vysoké školy ekonomické. Poslouchal jsem, kdy se tam mluvil. Takže kam se to řítí, prosím vás? No, to je pravda. Je to zajímavé, že to vzpomínáte, protože já v druhé polovině 80. let jsem měl problémy s tím, abych vůbec na té škole mohl zůstat, protože mě chodili takzvaně práskat svazáčtí funkcionáři za to, že jsem přednášel standardní ekonomické teorie a že jsem nebyl kritický. Jo. To znamená, že jim to vadilo. Pravdou taky je, ale že se mi po roce 89 i ústy tehdejšího šéfa, později tedy UVSSM, Martina Účáka omluvili a mě v roce 89, respektive na začátku roku 90, navrhli studenti na funkci rektora
protože i když jsem získal nejvíc hlasů, tak jsem zvolen nebyl, protože tam měli hlasy studentů daleko nižší váhu, pětkrát nižší váhu než hlasy zaměstnanců a akademických pracovníků. Akademičtí pracovníci měli strach z mého programu, který stejně jsem pak částečně realizoval, protože zvolený Věněk Šilán mě udělal prorektorem, takže jsem dělal velmi mladý prorektora. A musím konstatovat, že v současné době někteří aktivisté mají podobné moresy, jako měli před rokem 89 právě ti svazáčtí funkcionáři a snaží se v podstatě omezovat svobodu slova na akademické půdě a snaží se vlastně šikanovat i část těch přednášejících, protože se jim nezdá, že jejich názory konvenují k názorům těchto studentských aktivistů. Ale musím říct, že to jsou spíš studenti z jiných fakult a funkcionáři z jiných fakult, studentští funkcionáři než z fakulty naší. Takže to je jenom taková připomínka, že jste mi dal do úst ten rok 89. Dobře, já jsem vás tam viděl, já jsem tam byl tehdy. Jste měl na té aule, jste tam stál, já měl jsem tam Rostov a já jsem tam byl nacpanej, protože tam bylo strašně moc lidí, takže jsem to sledoval. Ale vrátím se k tomu současnému, protože to je to, co nás nevyspálí. Pane děkane, já jsem si dneska přečetl, že program vlády, zatím to není jenom seznamovací, zatím to neodsouhlasili, s tím, že do konce svého volebního období tato vláda, a bylo to na mainstreamu, prosím, počítá s vzhledem ke válce probíhající na Ukrajině rozpočet, schodkový rozpočet kolem 300 až 340 miliard ročně. To znamená, že do konce volebního období by zadlužili Českou republiku víc než bilionem korun. Je to vůbec možné, aby si něco podobného udělali? A je to nutné takhle zadlužovat šíleným způsobem? No, tak předně musím říct, že to jednoznačně proti tomu, co říkali ve svém volebním programu a proti tomu, co slibovali svým voličům. To je za prvé potřeba konstatovat. Za druhé, je to naprostá nezodpovědnost vůči budoucím generacím, ale ani ne vůči budoucím generacím, ale i vůči současným občanům České republiky, protože svým působením vhání do chudoby teď už ne desítky, ani stovky, ani tisíce domácností, ale desetitisíce domácností. Jejich politiku považuji za vysoce nezodpovědnou. My se musíme dívat na prapříčiny vzniku a ty příčiny musíme řešit. A musí být systémové řešení. Ty prapříčiny vzniku, to je dynamicky se vyvíjející inflace, jsou jak domácí, tak ale hlavně vnější. Vnější jsou v tom, že je to měnový jev a ten měnový jev je dán dlouhodobým kvantitativním uvolňováním peněz v rámci Evropské centrální banky. Evropská centrální banka se stala politickým orgánem v měnové politice, naslouchá pouze pokynům a přáním a rozkazům ze strany Evropské komise. A Evropská komise zase vzhledem ke svému složení a neznalostem naslouchá byrokratickým strukturám Evropské komise. Jsou to skryté skupiny lobbystů, které jsou napojeny na přerozdělovací procesy. A ta Evropská komise dává pokyny pak Evropské centrální bance, ta tiskne peníze, tiskne v uvozovkách, ono to není úplně přesný termín, provádí kvantitativní uvolňování peněz. Jenom pro ilustraci je potřeba říct, že od začátku roku 2020 do třetího čtvrtletí
2021 se aktiva Evropské centrální banky téměř zdvojnásobila. To znamená, že ty peníze, ano, ty peníze pak samozřejmě někde musí působit a paradoxně nepůsobí jenom v zemí Evropské unie, ale působí i u nás. Je to taky ještě pozůstatek toho devizových intervencí, příliš vysokých devizových rezerv České republiky, což by se mohlo považovat za pozitivum, ale vzhledem k tomu, jak ta situace se vyvíjí, tak je to negativum. Takže předně vysoká inflace je peněžní jev, ale pak tu máme další aspekty, které jsou spojené. Druhým aspektem je totálně nesmyslný sociálně inženýrský Green Deal. Mm. To je velmi významný aspekt, který spolupůsobí na cenový růst, zvláště pak v očekáváních těch jednotlivých subjektů. Třetím aspektem je covidismus, to znamená dlouhodobé narušení dodavatelsko-odběratelských vztahů, často ne pro všechny, prosím, ale často vyplácení mest za činnosti, které se neodehrály, nebo je to vyplácení zvyšujících se mest bez toho, aniž by se zvyšovala produktivita práce. Zdůrazňuji, prosím, že se to netýká všech oborů, všech odvětví, ale v některých těchto oborech tomu tak docházelo. Bohužel i v té státní správě, kde ještě navíc narostl počet zaměstnanců za poslední léta. Takže to je další aspekt, to je covidismus, takže už máme třetí. Základní je, zopakuji, kvantitativní uvolňování peněz. Druhým je Green Deal, totální nesmyslný program. A drží se ho furt? No to se ho budou držet. Konečně se probudili poslanci České republiky v Evropském parlamentu a hlasovali proti vnucené, naprosto nesmyslné elektromobilitě. Tomu se možná ještě vrátím, ale jenom připomenu, že na to doplatí náš automobilový průmysl navazující odvětví, protože už si tam vymohli své dotace na přenesení výroby elektromobilů v rámci Volkswagenu Španělé, takže se výroba bude přesouvat z největší pravděpodobnosti opravdu do Španělska, což odnese samozřejmě v první řadě náš průmysl. Takže to byly tyto faktory a teď úplně to nešťastné, co vstoupilo do hry, tak to je geopolitická situace a vnucená válka, která v podstatě nám prostřednictvím toho, co se nazývá, co realizují eurokratické struktury v podobě sankcí, tak to nás začíná čím dál více poškozovat. Samozřejmě se to projevuje v cenách. A co je důležité říct, že cena má základní funkci a ta funkce je to, že přináší informaci, přináší podklady pro rozhodování domácností, firem, ale konec konců i státu. To znamená, základní funkce ceny je, že je nositelem informace. A tady toto všechno je pokřivené. To znamená, že my se můžeme dostat velmi brzo do situace, kterou Česká republika zná, naši občané, my starší známe, to je nedostatková ekonomika. Jo? Nedostatková ekonomika z důvodu toho, že pociťujeme a budeme pociťovat nedostatek zdrojů energie, pociťujeme dynamicky rostoucí ceny ropy a plynu, no a budeme pociťovat dynamicky rostoucí ceny meziproduktů, to znamená třeba stavebních hmot, budeme pociťovat zvyšující se ceny u většiny výrobců. Vidíme to již dnes na velmi dynamicky se vyvíjejících cenách například zemědělských komodit, ať už je to rostlinná nebo živočišná výroba. A to všechno pak bude vstupovat do toho indexu spotřebitelských cen, který měříme inflaci. A tato inflace bohužel, tak jak se to nedaří těm centrálním, v té centrální bance modelovat, její modely selhávají neustále, tak se bohužel přehoupne asi i až přes 20%. Dá se to očekávat, že to bude na podzim tohoto roku. A až teprve, když se začnou srovnávat
ty ceny, dejme tomu v říjnu, v listopadu, v prosinci, už s tou vyšší cenovou hladinou, kterou jsme tu zažívali už na konci minulého roku, kdy ta inflace rostla kolem 6 a více procent, tak pak teprve začne klesat, a to začne klesat jenom míra inflace, vykazovaná míra inflace, ale ta vysoká cenová hladina, ta už tady zůstane. Jo, to už toho se nezbavíme a může se ještě víc prohloubit, protože ty nedostatky, to narušení těch dodavatelsko-odběratelských vztahů, teď navíc podpořené narušením ještě vztahů s těmi, co mají suroviny a nedodávají nám je, s těmi, co produkovali zemědělskou produkci, nedodávají nám je, tak se bude ten problém prohlubovat. V tom zemědělství to může být až katastrofální, protože většinu výroby, například hnojiv, tak se realizovala na území Běloruska a Ruska. Jo, to málo z našich občanů ví. A já ty ceny raketově vyrostou. Ty už vyrostly, ale tam bude hlavní problém, aby vůbec byly k dispozici tyto produkty. Takže se může snižovat produkce potravin a tím pádem samozřejmě ceny potravin porostou i nadále. Zatím je zajímavé, ono se zdálo, že ty potraviny, což je vlastně nejdůležitější pro běžné občany, tak nerostly tak rychle. Pozor, ještě v dubnu se vykazoval růst jenom o 10% ročně, ale za květen už to je 15% ročně a ta dynamika se bude zvyšovat. A to ještě musím říct, to, že to se počítá samozřejmě na bázi spotřebního koše, který je konstruován na průměr roku 2020, což byla jiná struktura spotřeby a jiné váhy, než je to v současnosti. To znamená, ty váhy těch nejrychleji rostoucích položek, co jsou energie, doprava, benzina, nafta, že jo, a potraviny, tak ty v tom dnešním spotřebním koši by měly samozřejmě vyšší váhu a tím pádem by ta vykazovaná inflace byla i vyšší. Takže nedivil bych se, kdyby některé domácnosti, které mají specifický spotřební koš, tak jejich individuální inflace už teď je přes 20%. Vy jste tady, říkám, kdybychom měli televizi, tak byste viděli, pan rektor, děkan tady má sam grafy nějaké, bohužel jsme rádio, ale chtěl jsem se zeptat, já jsem ekonomický laik, takže prosím, když budu mluvit nesmysl, tak mě opravte. Ale já jsem se vždycky domníval a vycházím zase z dalšího článku v mainstreamu, který píše, že klesá chuť českého obyvatelstva nakupovat. A já jsem si vždycky myslel, že ekonomiku drží nejenom ukazatele ostatní, ale i ten vnitřní, vnitrostátní trh, to znamená, kolik lidí jsou ochotní pustit peněz. Nebude se to tím, že to bude všechno zdražovaný, že nebude to taková spirála bez konce? No tak doufám, že to spirála bez konce nebude, nicméně samozřejmě součástí i výpočtu hrubého domácího produktu je spotřeba domácností. Ta spotřeba domácností ještě zatím meziročně roste, nominálně vyjádřeno. Jo? To znamená, když tam nezapočítáváme tu inflaci, lidé nakupují, utrácí více, ale je otázka, jestli získávají více té užitné hodnoty. Jo? Takže to je potřeba říci a první, co začne, tak začne se šetřit. Jo? První, kde se začne šetřit, nebo mělo by se začít šetřit, je to, že my bohužel jsme stejně jako jiné relativně, zdůrazním slovo, relativně bohaté státy, tak plýtváme. Plýtváme potravinami třeba. Takže tam bude první krok v šetření v tom, že se nebudou tolik vyhazovat potraviny. Pak bohužel sociálně slabší domácnosti budou nakupovat méně těch potravin a možná budou přecházet k méně kvalitním potravinám, jo, protože na to nebudou mít. No. To samé je samozřejmě s energiemi, tam je to velmi složité.
protože tam už se to začíná projevovat teď. Řada domácností má uzavřené smlouvy, takže teď mají dofakturaci a ty desetitisícové položky, které jsou jim účtovány energetickými firmami, tak ty domácnosti mohou tyto vysoké částky přivést do existenčních problémů. A přivádějí už. Samozřejmě je to bohužel tak. Další věc. Když se tady začalo v 90. letech rozvíjet především automobilový průmysl, tak jeden můj spolužák z Gimplu, který byl ekonom, tvrdil, že to je špatné, když se ekonomika nechá, řekl bych, táhnout automobilovým průmyslem, protože automobil je zbytný produkt. Když přijde krize, když lidi nebudou mít peníze, tak co přestanou? Přestanou nejdřív chodit na kulturu, přestanou chodit na sport, aby nemuseli platit lístky, a přestanou kupovat auta. Pane děkane, co se stane, když jak jste říkal, převede výroba elektromobilů z Volkswagenu do Španělska, to je Seat, to je bratrská firma, a Mladá Boleslav bude najednou bez odbytu. Oni už přišli o ohromný odbyt v Číně, díky politice pana Hřiba, tam už se neprodávají, a teď přišli díky sankcím a našim postojům, naší vlády, o velký trh v Rusku. Co se stane se Škodovkou? Dívejte se, jak si myslím, to vidíte vy jako odborník? Já si myslím, že konec konců nemusím chodit někde moc daleko, ale můžeme si tady připomenout slova Herberta Diese, který je šéfem představenstva Volkswagenu, a on říká, že bychom, to cituji, prosím, aby někdo to nepoužil, jako že to je nějaký proputinovský, jo, že, a říká to on, bychom měli udělat maximum pro to, abychom válku skutečně zastavili, vrátili se k jednání a pokusili se znovu otevřít svět. A to myslel především na svou automobilku, ano. Jejíž součástí je vlastně automobilový průmysl u nás a na Slovensku. A samozřejmě myslel tím i odbyt na východní trhy. Na východní trhy. No, to je prostě ti politikové to vidí úplně jiným prizmatem, než to vidí průmyslníci, než to vidí šéfové těchto velkých firm. Jednoznačně, každý den, každá hodina té války sebou přináší příšernosti v podobě stovek mrtvých. Dneska se už přiznávají v tom takzvaném mainstreamu, že to jsou až tisíce lidí, kteří přicházejí zcela zbytečně o život. Ano, že ano. Politikové, my si je platíme na to, aby dojednali mírové podmínky, aby se spolupracovalo, ale nechápu, že i země, které jsou kulturně, historicky dost vyspělé, takže podněcují, v podstatě se stávají i jakýmisi podněcovateli válečných operací. Jsem zásadně proti válce a ta válka by měla co nejrychleji skončit, především z humanitárních důvodů těch zemí, kterých se týká, ale hlavně i kvůli nám, protože ta válečná ekonomika, byť je na území Ukrajiny, tak rozvrací ekonomiky i ostatních zemí, a žádné sankce, prosím, žádné sankce, které jsou vypsány proti Rusku, nejsou jaksi imunní proti dopadům na území Evropské unie, tím pádem i na území naše. Paradoxně to, co se teď děje, tak mi připadá, že někteří ti politikové v Evropské komisi a někteří i národní politikové vůbec nepřemýšlí, jo, protože daleko větší dopady to v současné době, teď bezprostředně, má na české domácnosti, na české občany, než na nějaké Rusáky, jo, protože my tím, že vytváříme sankce a vytváříme to prostředí, tak se na spekulačních trzích se zvyšují ceny toho, co právě mají Rusové a co nemáme my. To znamená surovin, ropy
a plynu. Tím pádem my vlastně jim tu válku ještě zprostředkovaně financujeme, protože oni vydělávají daleko víc, jak by vydělávali, kdyby ty sankce nebyly. To je prostě pro mě nepochopitelné, že na toto ti politikové nepřijdou a ožebračují vlastně domácí obyvatelstvo s tím, aby se někde vyfotili, že někde jsou a něco dělají jakoby ve prospěch, a teď já nevím ale čeho, ve prospěch to, aby jsme... Ideje jsou výborné, jo? Samozřejmě mírové ideje jsou velmi důležité, ale o ten mír se musím právě zasloužit tím, že budu vyjednávat, ale ne, že budu v roli nějakého vojenského štváče. Takže zpátky bychom měli opravdu sednout k jednacím stolům, a to neříká jenom tady předseda představenstva Volkswagenu Herbert Diess, to říkají jiní politikové, říká to Jeffrey Sachs, to je poradce v Guterreše, tento dokonce nazval velmi tvrdě, takže to je vlastně válka mezi Amerikou a Ruskem do posledního Ukrajince. To je hrozně, když to řekne Američan Jeffrey Sachs, poradce dřív mnoha evropských vlád, současně znovu zopakuji, je poradcem šéfa OSN Guterreše, a tohle, když prohlásí, nebo však veme si prohlášení Henryho Kissingera a některých dalších. Takže je nutné se opravdu vrátit ke stolům, a já doufám, mám informace, že by mělo velmi brzo dojít k jednání ukrajinského ministra zahraniční věcí Lavrova za přítomnosti Erdogana, tureckého šéfa. Ruského, ne ukrajinského. Lavrov je Rus. Lavrova, Rusa. Vy jste říkal ukrajinského. Ukrajinského ministra zahraničních věcí. Lavrova. Tak já tomu nerozumím. Za přítomnosti Erdogana a z největší pravděpodobnosti právě i toho Guterreše. To znamená, že snad by se to mohlo trochu pohnout. Každý den a každého toho mrtvého Ukrajince je škoda. Samozřejmě škoda i mrtvého Rusa, ale každé bytosti lidské, která přichází úplně zbytečně o život. Tím, že se tam ale dávají stále modernější zbraně, daleko ničivější, no tak tomu jednání to nenapomáhá. Já si myslím, že kdyby naše země byla méně na špici, že by to pomohlo, a hlavně, tak jak to už opakuju po několikáté, naši politici by si měli obléct především dres České republiky. Ne eurohujerské dresy a ne dresy jiných zemí, a je potřeba se zamyslet nad tím, jak řešit situaci u nás, především u nás, jo, a pak možná pomáhat humanitárně i dalším. A to samozřejmě nejsem vůbec proti tomu, aby se těm potřebným, zdůrazňuji potřebným, aby se nepomáhalo třeba i na našem území. Pane děkane, co říkáte na to, když jste toho zmínil, že by měli bojovat v našich barvách, že já jsem byl teda z toho úplně konsternován, když byl pan premiér Fiala i se ženou Janou u papeže Františka, tak mu tam dali jako pozornost ukrajinskou šálu, nebo respektive šálu v ukrajinských barvách. Nebylo mi spíš na místě dát tam šálu s českou trikolorou? Já bych vám pravdu řekl, tak jsem myslel, že to je nějaká dezinformace, tady tohle. Zjistil jsem bohužel, že to je pravda, a je to pro mě naprosto nepochopitelné. Naprosto nepochopitelné. To vypadalo, jak kdyby jsme vytvořili už Unii s Ukrajinou a tím se stali vlastně i tím nepřítelem pro to Rusko, i když my tím nepřítelem pro to Rusko jsme, ale tady bychom byli už i technicky svazováni. To ať si posluchači kriticky vyhodnotí, jestli je to normální. Pro mě jako Čecha, který se cítí být hodně vlastencem, tak to je fakt nepochopitelné. Pro mě taky, ale já bych rád, kdyby si se mohl teďka zmínit, ještě vy máte pěknou tabulku o cenách a o procentech.
cenách potravin. Jenom jako příklad, pane děkane, kdybyste o tom mohl popovídat, protože to je věc, která nejvíc nás, běžný občany, v podstatě zatěžuje. Já si nebudu kupovat nový auto teďka, protože na něj nemám, ale musím každý den koupit nějaký jídlo nebo obden, abych vůbec žil. Jak to tam, je to teda strašné čísla to jsou. Kdybyste mohl o tom popovídat trochu. To je samozřejmě věc, která je víceméně známá. Já osobně jsem tyto konkrétní přesná čísla dostal z hodou okolností dneska, protože proběhlo jednání klubu 2019, což jsou lidé, kteří jsou spojeni se zemědělskou výrobou, ať už prvovýrobou, či potravinářským komplexem, a ty si udělali studii. Ta studie, aby byl úplně přesný, tak je za duben roku 22 a některým se možná i ty ceny teď budou zdát divné, protože už máme červen 22 a ty ceny jsou zase ještě posunuté někam jinam. Jo? Ale tam, aby jsme věděli, že ti naši zemědělci jsou vysoce konkurenceschopní a jsou dobří, musím říct. Jo? Ale že často to, co se děje, tak je spojeno s tím, že si tam přirazí vysoké marže ty zahraniční řetězce. Takže oni udělali takovou studii asi 20 položek a já vás tím nebudu zatěžovat všemi položkami, ale řeknu asi ty nejdůležitější. Takže u mléka je fakturační cena ze strany těchto zemědělců 14 korun 51 halířů, regálová cena, tak jak oni to nazývají, z DPA je 24,15, což je 45% marže. Což ještě dejme tomu, jo. Ale plátky sýru už mají marži 105%. No. Mozzarella má marži 153%. Jogurt bílý a jogurt ovocný mezi 100 až 109%. Jo, takže to, až budete nakupovat v těch zdá se říci, zahraničních řetězcích, tak aby jsme si to uvědomili. Jo. To znamená, že je potřeba se i na tyto záležitosti podívat. A ano, ještě samozřejmě jsou řešení, která ale většinou se neprojeví potom v cenách. Jo. Vidíme to například u cen pohonných hmot, snížila se spotřební daň o 1,50 korun. Myslím si, že se mohla snížit u benzínu ještě víc, protože nedosahujeme té maximální, teda minimální hodnoty, kterou nám předepisuje Evropská unie, aby jsme věděli, to taky možná občané neví, že nám to předepisuje, oktrojuje nám tu sazbu. No a co se stalo? No, ty ceny jsou vyšší než před tím snížením ceny teda spotřební daně, ale to je dáno tím, že opět rostou ceny ropy a blíží se ke $120 za Brent na těch světových trzích. Jo. To znamená, samozřejmě, co se stalo, když nám vyhlásili soudruzí z Evropské komise šestý balíček, no zvedlo to zase ceny, no protože tyto sankce jsou vyloženě, až bych řekl, až hloupé. No. Postihují, znovu to zopakuju, postihují daleko více domácí obyvatelstvo, domácí domácnosti, domácí firmy, než aby to postihovalo Putinův režim. A navíc, jak jsem se dočetl, tak Spojené státy zvýšili v době trvání sankcí, které sami vyhlásili, tak zvýšili svůj obchod asi o 32% s Ruskem. A dostal jsem, četl jsem informaci, že dneska berou 100 000 barelů denně ropy, že jsou tam neustále americké tankery a že dokonce tam skapalňují někde ve Vladivostoku ten ruský plyn a posílají to těma speciálníma loděma, který přijedou takhle okolo toho a zase to tady dávají a prodávají to se strašným ziskem
jako americký chrapaný plyn. Kde to jsme? No, to jsme normálně v Evropě a my jsme blbější, než jsme si mysleli, no. Jo, ale ne, prosím vás, my to víme tady tohle, žádné sankce, bezprostředně teď tomu ruskému režimu bohužel neuškodí. Neuškodí přesně. Tak. Naopak, jak jsem již řekl, to pomáhá. Američané to ví, jakým způsobem je potřeba zatlačit na Evropu. Oni to tak dělají, no a sami na tom víceméně, dá se říct, vydělávají. Já jsem viděl někde nějaký vtip, jak je slovenská prezidentka tamhle stojí před východoslovenskými železárnami tehdy, teď je to US Steel, a ona říká, a vy nemáte problémy s dodávkami plynu a ropy a železné rudy? A on představitel řekl, no nemáme, my jsme americká firma, my z nás se sankce netýkají. Takže to my jsme fakt úplně střelení, jo, ale znovu chci zopakovat, doufám, že většina racionálně uvažující lidí vidí, že to je opravdu politická politikaření a že to je politické zoufalství, co se teď děje, a je to, hrozně mě to mrzí, že to dělají i představitelé těch politických stran, o kterých jsem si myslel, že by mohli mít aspoň rozum v hrsti, a když ne v hrsti, tak aspoň, že by mohli naslouchat a dívat se a poučit se i třeba z minulosti. Jo. A z minulosti my víme, že každá válečná ekonomika vytváří deficity a hlavně, že ty deficity nepomáhají růstu životní úrovně, ale že naopak tu životní úroveň snižují. A tím možná ještě odpovím, byť zpožděně na tu otázku, i na to, proč, že by měly být v těch 3-4 letech deficity, no tak to je opravdu zoufalost, jo, protože samozřejmě není důvod, aby, pokud se nezhorší ta situace, tak aby každoročně tady vznikaly deficity, které budou představovat 4-5-6% hrubého domácího produktu. To je totální nepochopení té stávající situace. Pane děkane, dostala jsem taky informace o tom, že českému státu docházejí peníze, tak proto musí pořád tisknout nový a nový. Ale přitom, když byl guvernérem České národní banky Patrik Singer, tak nakoupil... Josef Singer. Tak nakoupil hrozně moc euro, a my v podstatě jsem se potom někdy dočetl, tam to bylo vykládáno ekonomickou hantýrkou, který jsem nerozuměl, ale že nám ty eura jsou na nic, že my je nemůžeme jako používat. Proč by Česká národní banka nemohla používat ty eura, který má jako jistinu? No, protože já neříkám, že by je nemohla používat, ona samozřejmě může intervenovat pomocí těchto nadměrných, by se dalo říct, devizových rezerv. Ten růst devizových rezerv vznikl v souvislosti s činností v roce 2013 s devizovými intervencemi, kdy byla obava z deflace. Ano. Podívejme se, deflace je opak inflace. Ano. Ty obavy byly liché, devizové rezervy, které měly končit zřádově po roce nebo po roce a půl, tak nakonec se protáhly na víc jak 3 roky. Přinesly dramatický nárůst těchto devizových rezerv, zvláště pak už za Rusnoka na začátku roku 2017, a paradoxně ještě od té doby do současnosti narostly o dalších 800 miliard. To znamená, že v současné době má Česká republika asi 3 biliony 800 miliard za 3 biliony 800 miliard korun devizové rezervy.
No a teď je otázka, v čem je má. Jestli je má v cenných papírech, jestli ta cena těch cenných papírů klesá nebo stoupá, jestli to má v dluhopise, jak jsou likvidní. No a samozřejmě část těch peněz bychom mohli vrhnout na trh. Co by to znamenalo? Znamenalo by to zase ještě další zvýšení. Tlak na zvýšení cen. To znamená, že je toto spíš ekonomická úvaha, která tady je. No ale z činnosti centrální banky, to, co vidíme my v posledním roce, tak to je nebezpečné. Jo? To je nebezpečné. Já jsem samozřejmě pro, aby se vysoká inflace řešila standardními nástroji. Standardním nástrojem by bývalo, pokud by ta inflace byla zapříčiněna takzvaným přehřátím ekonomiky, ale ne těma příčinama, které jsem tady říkal, to znamená tím kvantitativním uvolňováním peněz, za to raději ještě zopakuju, covidismem, tím, že tady dochází k prosazování fatálního omylu v podobě Green Dealu a tím, že tady je válečný konflikt, to jsou ty čtyři základní faktory, no tak samozřejmě by tam pohyb těch úrokových sázeb by schlazovaly tu ekonomiku. Ale já mám obavy, že stávající růst úrokových sazeb, a teď si vemte, ještě 23. června loňského roku, před tím zvýšením, které proběhlo 24. června, jsme tu měli úrokovou sazbu, tu základní, 0,25%. V současné době máme 5,75%. Další nám, to je nárůst, když si to vezmete 0,25 a 5,75, to je 2300%, 23krát. Jo? A když si tohle vezmeme a ještě očekává se, že ta stávající stará bankovní rada to udělá ještě o dalších 0,75, nedej bože, kdyby se pomátli a chtěli se pomstit, tak to udělají třeba o 1,5%, no tak potom to samozřejmě ohrožuje už i další ekonomické subjekty, především to ohrožuje firmy, jo, protože firmy samozřejmě používají cizí zdroje, což jsou úvěry, na to, aby si mohli rozvinout investice, aby mohli zlepšovat technologie, používají mnohdy úvěry, ale provozní na financování toho, aby mohli platit třeba odvody do státního rozpočtu, zdravotní a sociální pojištění. No a teď, když se jim z roku na rok vlastně zvýší ty základní úrokové sazby z toho, dejme tomu 1%, protože tam bylo 0,25, něco si banky přirazily, a zvýší se jim ty základní úrokové sazby na 6, 7, 8, někde 9%. Tak, no samozřejmě pro řadu malých firem a drobných podnikatelů, středních firem, které nemají dostatečný kapitál, tak to může být opravdu velmi rychle likvidační. A když se to spojí ještě s tím dramatickým nárůstem cen energií, zvláště elektrické energie, případně plynu, no tak ty firmy přestanou být konkurenceschopné a může to vrcholit velmi rychlým pádem ne desítek firem, ne stovek, ale možná tisíců firem a samozřejmě se to pak může projevit na trhu práce a bude ještě další tlak na další sociální dávky, které se budou muset těm lidem vyplácet. Takže tato politika se mi zdá méně zodpovědná. Ano, za standardních podmínek, to raději ještě jednou zopakuju, by se to mohlo jevit jako politika, která bojuje proti dramatickému zvyšování inflace. No a samozřejmě se to projevuje i pro domácnosti. Ať už je to ve spotřebních úvěrech, tam to dejme tomu, ať domácnosti šetří a netrápí se potom splácením nesplatitelného, ale co to omezuje, jsou to třeba hypotéky. Ano, ale pozor, to neomezuje jenom nové hypotéky. Je možná desetitisíce, možná až statisíce domácností, kterým končí fixace. Fixace, kdy oni žili třeba na hraně a byli schopni splácet úroky a mohou být domácnosti, které ty úrokové sazby měly mezi 1,5 až 2% a najednou
pozor, pět, šest, možná na konci roku, jestli se zvýší tady tyto základní úrokové sazby, jak to může být u některých 7%. Jo? Tak to je konec. Už, to už při těch splátkách, které jsou, tak to může dělat 5, 6, 7, 10 tisíc měsíčně z jejich rozpočtu, podle toho, jak mají vysoký tenhle. No a pak ještě tady jedna věc, a zase to nechám na kritickém posouzení vašich posluchačů. Málo kdo ví, že ta dvoutýdenní reposazba umožňuje těm bankám, aby si ukládali volné peněžní prostředky u centrální banky a kasírovali vlastně každý měsíc úroky od centrální banky. Jo? A to je věc, která je realizovatelná u nás, protože ty zahraniční banky, italské, španělské, francouzské, ale dneska už i německé, jsou v čoudu, nemají tu volnou hotovost, aby si ji ukládali u centrální banky, povětšinou je nemají. Jo, to znamená, že tam nezatěžují ten systém. Když to tyto banky, my máme hotovost, která je uložena u centrální banky, poslouchejte dobře, banky mají uloženo u centrální banky 2 biliony 800 miliard a nějaké drobné miliardy u centrální banky. A kdyby zůstala ta sazba 2,75%, tak v podstatě to dělá 5,75%, kdyby zůstala ta stávající úroková sazba, tak ročně to dělá na úrocích asi zhruba 165 miliard korun. To znamená, pro nic za nic vydělají. No to ne, pro nic za nic, no vydělají na tom, jo. A kam pak ty peníze jdou? Kam pak? No víme, kdo má v rukách matky. Matky jsou většinou nemocné, těchto bank. A náš relativně zdůrazňuji, zdravý finanční bankovní sektor, radši upřesním, tak v podstatě je dotuje ještě tady tyhle matky. A to jsem taky četl, že Česká spořitelná, kdyby nebyla, tak Erste má problémy. Tak Erste má problémy bez České spořitelny. A to není jediná, takže jenom to potvrzuje to, co jste říkal. Ale teďka, co to všechno může znamenat pro lidi? No, pro lidi to znamená. Co to bude znamenat na podzim, když ty ceny, asi já jsem to slyšel od pana Berana, to je ekonomický, teda energetický odborník, že můžeme čekat, a předpokládají ekonomové, tedy i vy, že ty ceny můžou vyrůst ještě o 30 až 50% do podzima. Teď myslíte, které ceny? Paliva, a teda myslím plyn a energie elektrická. Ano, to není vyloučeno. A proto já říkám, nehrejme si tady na spasitele, nemá to cenu okamžitě, by měli všichni naši politici jednat o tom, aby natlačili evropské eurokratické struktury k tomu, aby se jednalo o mírovém řešení. Aby aspoň jeden ten faktor, ten vnější, který působí na růst cen, který nejvíc postihuje právě tyto komodity, protože my je nemůžeme tak rychle nahradit. To je tak naivní, hloupá, až blbá představa, možnost, že se mi nechce ani věřit, že to ti naši politikové říkají. Takže toto je potřeba okamžitě začít jednat a vést ten válečný konflikt pokud možno k nějakému zmrazení, ukončení a znovu se vrátím k slovům toho šéfa Volkswagenu, obnovení normálních obchodních vztahů. Jo. Vy jste tady zmiňoval to, co dělají Američané. No samozřejmě, tak my jsme opustili kdysi dávno trhy, taky ruské a východní, a kdo je obsadil? No Francouzi, Němci a další. Takže my bohužel jsme relativně malou, ale otevřenou ekonomikou a jsme zranitelní, takže tohle by měli mít ti naši politikové na mysli a krucifix by si opravdu měli oblézt ten český dres a nenosit ukrajinskou šálu nebo bohuji co další. Jo, to je naprosto, já bych řekl, že to je až zločin. No já bych taky řekl, že to je zločin proti národu. Ano. Pane děkane, ještě jedna věc tam je. Podívejte se, Maďarsko je členem Evropské unie, má bilaterální smlouvu s Ruskem.
Německo má bilaterální smlouvu s Ruskem na dodávky plynu a ropy. Rakousko má tyto, ty Itálie, ta to nepotřebuje, ty mají to, ale několik dalších těch menších států mají bilaterální smlouvy s Ruskem. Co brání našim, když to můžou mít Maďaři, Poláky ne, tam ty nejsou, ty se nemají rádi, ale když to může udělat Maďarsko, které je menší ještě počtem obyvatel než my, co brání kromě ideologií nesmyslných a štválečního štvání těm našim politikům to udělat taky, aby ty lidi tady mohli normálně žít a nemuseli tady v podstatě začít pomalu hladovět. Je to jejich předpojatost ideologická a hraničící zloupostí, jo, ale to je, to se musíte zeptat těch politiků, já tomu nerozumím, proč, já proč taky se právě ne. Okamžitě nezačalo jednat, když to můžou mít Němci, proč by se to neměli mít my, když to můžou mít Rakušáci. Rakouský premiér byl jeden z prvních, který sedl na letadlo a letěl prosit do Ruska, jo, protože tomu fakt nerozumím. A nebo pak pracují v zájmu jiných struktur mocností, anebo nevím, nedoveru to pochopit. Není to taky proto, abychom byli na tom ekonomicky tak špatně, aby oni řekli tak. A my tady, Evropská komise a Evropská unie v podstatě má jeden cíl, a to je unifikovaný stát, Evropský spojený státy, něco podobného. Nemá to za cíl zničit českou ekonomiku natolik, abychom byli totálně, ale totálně neschopní tady se uživit a abychom jako potom jako prstíčkem hrabali, vemte si nás pod ten společný stát nějaký a dejte nám tady ty svý úředníky na místo naší vlády. Není možná tento cíl, který se tady hodně opakuje? No já doufám, že není, jo, ale musím vám dát zapravdu v tom, že to poslední konání našich politiků je pro mě nepochopitelné. Jo? To znamená, ano, my si začínáme, já jsem zvědavý, jak to dopadne s naším předsednictvím, my si necháme vzít automobilový průmysl. My nejsme schopni napravit ty fatální chyby teličky při vyjednání našeho vstupu pro oblast zemědělství. To bylo hrozné, to je zločin, ten člověk snad myslel jenom sám na sebe a na to, aby mohl být komisařem, tak jim sám slíbil a splnil všechno, co chtěli. Jo. To je něco neskutečného, jo. A to je vlastně už 20 let stará historie, která se s náma vleče a poškozuje dlouhodobě naše zemědělce. A naši zemědělci v oblasti jaksi produkce spatří mezi jedny z nejšikovnějších v Evropě. Jo. To znamená, že ten jejich boj ale se může stát marným, protože budou přejeti různými monopolními politickými strukturami, které povedou k tomu, že některé oblasti tu zaniknou. A jsem dneska, když jsem hovořil s některými z těch zemědělců, tak třeba ovocnářství ti počítají, že budou likvidovat sady, že si nechají jenom část, protože ta struktura nespravedlivá, struktura dotační politiky, ta pořád přetrvává. Ano, A kdyby někdo to chtěl, kdyby to někdo chtěl změnit, no tak Francie vyjede snad z kombajny a bude chtít každého pokosit, protože... No, já bych řekl, že spíš vyjede z tanky. No to nevím, jestli vůbec nějaké mají. No právě Evropská komise, protestovali se zemědělci v Praze, Evropská komise podporuje dotačně mnohem víc malý, drobný zemědělce než velký zemědělský podniky. Ale z ekonomiky a vůbec z historie víme, že čím větší podnik, tím je lacinější výroba. A tak to je jasné. To je jasné. Každým, a proč se ta politika je opačná, ty Evropské komise? Oni chtějí zničit ty konkurenceschopné podniky, ano. Tak, aby mohli prosazovat tu politiku dál. Samozřejmě toto je opět proti, ale já nechci říct
potravinové soběstačnosti, a teď je lepší, to zavedl Václav Klaus, možná potravinové bezpečnosti. Potravinová bezpečnost je širší pojem. Jo. Samozřejmě je hloupost být potravinově soběstačný a pěstovat, tak jak se děje někde v některých zemích, jižní ovoce ve sklenících. To znamená, ano, potravinovou bezpečnost bychom si měli umět zabezpečit, to ti naši zemědělci umí, jo, ale začíná to narážet na to, že nám říkají, že musíme rozorat, zavést meze, to znamená to, co je pozitivum, že je z větších ploch a že se to obdělá jedním traktorem a než tři plochy se třemi traktory a s různými vlastníky, no tak to zase každý sedlák a každý, kdo umí přemýšlet, tak to ví, tak jako ví, že dávat dotace za to, že se neprodukuje něco, to je přece šílenost, to je zrůdnost. Platit za něco, když se to nerealizuje. Nebo myslet si, že já přeju malým zemědělcům, jo, ale myslet si, že nás uživí malí zemědělci, no tak to je naprostý nesmysl. To znamená, žádná diskriminace by neměla být, to znamená, všichni by měli dostat, když tak už stejně, ale za produkci, za činnost, produkci. Za práci. A ne za to, že nic nepěstuje. Jo, to je... Tak, vážení přátelé, pomalu nám končí první hodina, pane děkane, ono to uteklo, jak jsi si všimnul, jako voda. No to já vím, že ten čas letí. Ale... Takže vy můžete, teď budeme mít 8 hodin přestávku, 10 hodinku, pustíme si nějakou muziku a vy můžete, už jak vidím, píšete dotazy na pana děkana, tak můžete psát a potom ve 4:15 i telefonovat na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. A my se budeme těšit na vaše dotazy a budeme zase pokračovat. Pane docente, já vám děkuji za první skvělý povídání a uvidíme, kolik lidí bude volat, ale už tady mám asi 8 nebo 9 dotazů. Takže se do toho pustíme. Dobře. Teď si pustíme, říkám, nějakou písničku a budu se těšit s panem děkanem zase. Budoucím děkanem zase na popovídání ve 4:15. Máme po přestávce, vážení přátelé, a je čas na dotazy, ale dovolte, abych se zeptal ještě pana Ševčíka jednu otázku tady ze studia. Pane budoucí děkane, já bych to řekl přesně, o vás se ví, že jste skvělý ekonom, že jste v mnoha firmách, ale málo se ví, že děláte do sportu. Vy jste ředitelem memoriálu Josefa Odložila. Jak jste se k tomu dostal a čím to je pro vás tak půvabné, protože to děláte dlouho? Jo, dělám to dlouho. Letos byl už 29. No. ročník a dostal jsem se k tomu takovou záležitostí, že Josef Odložil je bratr, nebo byl bratr mojí maminky. Aha. Takže jsme chtěli uctít jeho památku, kdy byl zabit v podstatě vlastním synem. Vzniklo to tak, že prostě paní Čáslavská nezvládla výchovu jakožto svého syna, štvala ho proti svému otci a ten, když se ho přišel zeptat, proč neudělal maturitu a že by mu chtěl pomoct, aby maturitu udělal a mohli studovat na vysokou školu, tak v podstatě udeřil otce tak silně, že otec vlastně tím zraněním potom podlehl, takže tím jsem se k tomu dostal, takže je to na jeho památku a pak se strhla obrovská mediální štvanice, paní Čáslavská vykládala různé nesmysly a tak, jak jsem si ji vážil jako sportovky, tak musím říct, že jako člověk lhala, chtěla vyvinit svého syna, syn byl odsouzen pravomocně, měli sedět do kriminálu a paní Čáslavská svou protekci si domluvila s Václavem Havlem, že mu dal milost. Táhlo se to dlouho, ten Martin byl chudák, protože pak to nesl, to břímě nese celý život a musím říct, že po smrti paní Čáslavské přišel za rodinou, omluvil se
a sdělil, že ho to mrzí, to, co udělal, a v podstatě popřel všechny ty lži, které paní Čáslavská o Josefu Odložilovi šířila, a popřeli to, co zcela neprofesionálně natočila Somerová o Čáslavské a co zcela neprofesionálně a lživě popsal Kosatík ve své knize. Takže když čtete některé knihy od některých autorů, tak si vemte, že opravdu mohou záměrně lhát o celé té skutečnosti, o těch dějích a o vývoji historie. Takže ano, jsem v podstatě nejdéle sloužící ředitel takového velkého mítingu v rámci Evropy a světa. Jo, protože 29 let nikdo tím ředitelem nebo předsedou organizačního výboru není. Navíc tentokrát se to měl velice úspěšné. No, tak ty memoriály jsou hodnoceni velmi vysoce. Ano, padly tam výborné výkony, Jakub Vadlej hodil přes 85 metrů, vyhrál fantastický výkon ve svých letech, převedl Petr Svoboda na 110 metrů překážek, zabil jeden z nejrychlejších časů vlastně letos a francouzský skokan o tyči si tam udělal osobák víc jako 10 cm a vyrovnal rekord meetingu na jako světové úrovni 582 cm, to neskáče jen tak někdo, a byly tam i další vynikající výsledky, takže jsem rád, že se memoriál Josefa Odložila po 29. konal a že byl velmi úspěšný. Tak a teď jdeme na otázky vás, posluchačů, a vemu první telefonát, jen vydržte, než si vymeme s panem Ševčíkem sluchátka, aby se vás slyšeli. Vydržím. Tak, už to máme, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já si dovolím takovou technickou poznámku. Miroslav Singer se jmenuje bývalý guvernér České národní banky. Není ani Patrik, ani Josef. A jinak mám otázku. Co si myslí pan Ševčík o tom, že teprve teď Česká národní banka bude nakupovat zlato? Ona sice má asi 7 tun nebo kolik, nebo 13 v současnosti, ale tak pozdě, jo, teprve se probudili, jo, že budou nakupovat i zlato, a co se k tomu dá říct. Takže děkuju za odpověď, budu poslouchat. Naschledanou. Tak, prosím. Ano, Singer se jmenuje opravdu Miroslav Singer. Nutno říci, že to rozhodnutí o nákupu zlata, tak to není ještě asi úplně veřejná informace, a je otázka, jestli za současné ceny zlata, jestli je to správné uložení peněz do aktiv centrální banky, zdá se říci, a uvidíme, jak se to podaří, protože to zlato není v nějakých extrémně vysoké množství k dispozici na trhu. Jedině, že by starosta Zlatých hor dovolil obnovu těžby zlata v té lokalitě, kde se zlato těžilo až do počátku 90. let, a tam jsme ho pak získávali a centrální banka si ho nakupovala. Tak. Ale jinak nepovažuji to za nerozumnou věc. Tam bylo nerozumné za Tošovského, že se prodalo. Že se prodalo, ano. V době, kdy bylo nejnižší. Ano. Nevím, proč se to udělalo. Tak teďka vím jednu SMSku zase, abych byl spravedlivý. Zdravím oba pány, vaše volba je super, že jste pozval pana Ševčíka. Vidím ho jako prezidenta. Vypadá skvěle a ještě je chytrý, píše Luďa z Vysočiny. Neuvažujete o kandidatuře? Pane Luďku, děkuji, ale ne, neuvažuji o kandidatuře, protože vím, s čím je to spojeno. Vím, že vadím spoustě zvláště
zaujatým novinářů, ale ani ne spoustě, ale jsou to vlastně Seznam zprávy, kde o mě Koutník vyloženě lhal jako redaktor a zapojil do toho další redaktory z té redakce. Jinak Seznam zprávy považuji za největší dezinformační web a nedemokratický web, protože maže příspěvky těch, co tam diskutují. Mi psali desítky lidí, že jim smazali příspěvek, kde se mě zastávali, kde poukazovali na lživost Koutníkových tvrzení, takže to je věc, která samozřejmě tady je. A pak mám vnuky a peníze, které by musel věnovat na kampaň, tak raději věnuju na to, abych se snažil připravit podmínky pro velmi těžké časy jak mých dětí, tak mých vnuků a dalších rodinných příslušníků. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchač z Moravy. Zdravím pana Ševčíka s účesem Big Beatáka. Asi pravděpodobně tady má krokové muzice vztah. My jsme začínali hrát v roku 1969, čili jsem důchodce. A teď ta otázka. Jde o úspory. Úspory. Říká se, nebo říkalo se, spořte si na důchod, teď různé penzijní fondy a všechny možné tyhle falešné instituce a lidé si spoří a teď je tu inflace 16%. No co budeme dělat, pane Ševčík? Co budeme my, důchodci, dělat? Vy už se blížíte také tomu věku, spoříte si asi. A máme tedy naspořené nějaké dlouhé peníze, ale ty se nám krátí. To je otázka. A zdravím pana Kapala, tady Zdeněk z Brna. Já vás poznal za prvé a za druhý znám to vaše číslo. Ale abyste neřekl, dobře, že vás cenzuruju, tak jsem vás nechal. Výborně. A já si myslím, že jsem tedy mluvil k věci, protože celá ta hodina, co mluvil pan Ševčík, my ho sledujeme na Facebooku a všude možně. A Institut Václava Klause, jsme prostě informovaní lidi, takže ho obdivujeme, že prostě jde z kůží na trh a tak tohle byla otázka, prostě protože... Pane Zdeňku, už jste položil otázku, tak je tady hodně, tak je, aby... Takže jo, taky. Pane Kapal, zdravím, že jste mě dal, to je paráda, díky. Takže... Takže vidíte, tady cenzura není, na rozdíl od jiných jakoby renomovaných webů a rádií a televizí. Musím vám říct, že já pocházím z Moravy taky, já jsem z Otrokovic, respektive ze Zlína. Ano, rockovou hudbu jsem měl rád, chodili jsme normálně jako děcka na čaje a vím... Výborná skupina byla třeba Synkopy 61 a byly tam i další skupiny ze Zlínska, které hrály. Teď k té otázce, bohužel nemám pro vás žádnou příznivou zprávu, jo, protože ty penzijní fondy, to jejich zhodnocení je velmi nízké, samozřejmě nepostihne inflaci a nejsme v takové situaci, jako byly chilské fondy, které byly zhodnocovány zhruba o 8 až 10% v určitou dobu ročně. Takže ano, ty úspory v rámci penzijního pojištění nebo v rámci penzijního spoření jsou znehodnocovány. Co vám poradit? Individuálně vám nemohu poradit. Samozřejmě ti, co investovali do nemovitostí, tak jsou na tom podstatně lépe, protože ty nemovitosti mohou pronajímat, nájmy jdou nahoru a ceny nemovitostí téměř všude jdou nahoru taky. Ale vím, že zase spousta domácností nemá tolik peněz, aby mohla investovat do nemovitostí. To, že se budeme muset uskrovnit i my v tom starším věku, to je bez pochyby jasné. Určitě to bude nejméně v nejbližších
desítkách měsíců, ale i bych řekl spíš v jednotkách roku, a pak musíte přemýšlet a neříkám to na vás, protože nevím, ale volte pouze ty, kteří vám nebudou slibovat modré z nebe a nebudou říkat, jak jsou úžasní, a přitom, když se na ně podíváte, tak to je... Někdo mi říkal, že to je snad nejhorší vláda od 30leté války, ale to jsem bral jako vtip, takže protože víme, jak ta historie tady byla. Že jo? Já jsem to nazval, že to je nejhorší vláda od vzniku Československa v roce 18, a navíc jsem řekl ještě jednu věc. No, já bych tam vynechal to období mezi 48. a 88. rokem, i když musím říct, že třeba někteří lidi na státní plánovací komisi byli daleko a daleko kompetentnější, než jsou stávající evropští komisaři. No, takže to je taky pravda. Tak teď vemu další, teď jemu SMS-ku. Dobrý večer, chtěl bych poděkovat Svobodnému rádiu za neustále zvyšování úrovně vysílání, a to dechberoucím výběrem kvalitních hostů, ke kterým zcela nepochybně patří i dnešní host, pan děkan Čevčík. Ještě jednou díky moc a smekám, Bohdan ze Slezska. Tak poděkování vám, že jste přišel. Děkuji dalšímu Moravákovi, a ke Slezsku mám taky velký vztah, protože jezdím sice kousek jinde, než je úplně Slezsko, ale ono to spadá do té oblasti, jezdím do těch právě zmiňovaných Zlatých hor na Chalupu. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Dobrý večer, pane Kapale a pane Ševčíku. Já bych měl na pana Ševčíka takový jeden dotaz. Jestli je možný, že by banka vypověděla dodatek ke smlouvě o hypotečním úvěru s využitím zákona 1765, s tím, že byly to jakoby uzavírané, ten dodatek, v době, kdy bylo úročení jiný, nebo že to je teď vlastně to úročení, který slíbila v tom dodatku ta banka, že je pro ní teďkom nevýhodný. Musím vám říct, že to je spíš otázka pro právníka. Hmm. Bohužel ty smlouvy, které si banky jaksi stanovily, tak tuto možnost mnohdy toto je umožněno těm bankám, ale spíš by se na to měl podívat právník. Samozřejmě to není seriózní, protože jestliže jste měl zafixovanou úrokovou sazbu, tak by banka měla dodržet i přesto, že ty úrokové sazby teď takhle vzrostly. Notabene, jestli je to banka, která má volné finanční prostředky a může se saturovat na tom, že tyto úroky saje z centrální banky, z ČNB, to je to, co jsem říkal, jestliže ta základní úroková sazba, dvoutýdenní repo sazba 5,75%, a banky si za tyto sazby, nebo jim blízké, protože tam jsou arbitráže, uloží volné peníze, tak by mohli ty své klienty v podstatě sanovat z těchto dodatečných, dá se říci, úroků, které takhle získávají. Takže díky za zavolání. Naschle. Naschle. Tak já mám další otázku za SMSky. Hezký večer, pánové. Moc děkuji za super hosta. Pana Ševčíka sleduji roky a má skvělé názory. Rád bych se ho zeptal, protože vím, že je za Trikoloru. Jak je současný pohled Trikolory na potenciální koaliční spojení s SPD? Jde o to, že pokud se všechny silné vlastenecké strany nespojí po vzoru pěti žumpy, tak se z této hrůzy nikdy nepohneme. Moc děkuji za odpověď. Petr z Rousínova. Já k vám budu zcela upřímný. Já jsem, teda spolupracuji samozřejmě s Trikolorou, nejsem ale její člen, protože je to taková, ne že bych nechtěl nebo měl něco proti Trikoloře, ale je to spíš záležitost toho, že přece jenom, když učím na té vysoké škole ekonomické, tak by tam měla být apolitičnost. Nicméně, mnohdy ty nápady na apolitičnost jsou zhoubné, protože jestliže učím hospodářskou politiku a jestliže se přerozděluje v rámci hrubého domácího produktu prakticky polovina toho hrubého domácího produktu, tak se to musí dělat politickými rozhodnutími. Jo? To znamená, že tam stejně musí se rozhodovat politicky. Jinak to, co vy říkáte, tak je to jedna z cest, jo, protože víme, že v minulých volbách propadlo stejně hlasů, kolik dostala tahle pětikolka,
je to věc, kterou oni vůbec neberou v potaz, jo? Že by měli sloužit nejenom svým voličům, kteří jsou mnohdy, ale velmi zklamáni už po pár měsících této vlády, ale že by měli zastupovat zájmy spíš než eurohujerů, eurokratů a jiných národů, právě zájmy národa svého vlastního, to znamená Čechy, české domácnosti a české firmy. Je to pravda a v podstatě ono, to, co udělala v těch volbách posledních, co se stalo, že propadlo milion hlasů, to tady nebylo od roku 90. Takové množství, aby v podstatě šlo do druhého skrutinia. Ano, je to tak. Dobrý večer, pánové. Jen potvrdím slova pana děkana. V srpnu konec fixace hypotéky z 1,9% na 6,09%. Z 3900 na 12500. A to je pouze úrok. Díky za skvělé povídání, Vladimír ze Znojma. Takže to tady... Já jsem rád, že takhle bezprostředně jste zareagovala, že to potvrzujete, jo? Protože ne všichni posluchači asi mají hypotéky a některým by se to mohlo zdát, že je to jiná, jsou to jiné částky, ale ano, bohužel tomu tak je. A je to to, co říkám, je to velmi rychlé a dramatické zvyšování těch úrokových sazeb, od kterých se potom odvíjí samozřejmě i to úročení hypotečních úvěrů. No ale to je hrozné, z 3900 na 12,500. Ano, je to třikrát víc. Třikrát víc, ano, no. Ano. A to jsou úroky, to jestli jsou jsem dobře. Úroky, ano. Tak je další SMS-ka. Dobrý den, sleduji vyjádření odborníků a myslím si, že míříme do největší krize od dob velké krize před druhou světovou válkou. Vláda Piotra Fialenka počítá s tím, že za cenu masivního zadlužení a výběru DPH z předražených energií tuto krizi ufinancuje. Já si to nemyslím. Otázka. Bude na podzim vůbec nějaký plyn dostupný? Nehrozí to, že na trhu prostě žádný plyn nebude? Nezůstanou domácnosti úplně bez plynu? No, já jsem posluchač Jiří, abych nezapomněl. No, podívejte se. Ano, spějeme k situaci, která se v ekonomické teorii a hospodářské praxi popisuje jako stagflace nebo slumpflace. To je současný jev, kdy ekonomika neroste, je vysoká inflace, to je ta stagflace. A slumpflace je to, že ekonomika dokonce klesá měřeno hrubým domácím produktem a je vysoká inflace. Do této situace postupně dospíváme a je potřeba říct, že to je nejhorší, co tu ekonomiku může potkat. To, abych to srovnával s těmi koncem 20. respektive začátkem 30. let třeba v Americe, ale i u nás tady, tak s tím bych byl opatrný. My určitě budeme muset jako celek, jako ekonomika, naprostá většina domácností nízkopříjmových, středně příjmových, ale i těch, kteří se počítají teď do těch vyšších příjmových skupin, tak si budeme muset bohužel utáhnout opasky. A je to z těch důvodů, které jsem vám tady já už vyjmenoval dvakrát, mohu je zopakovat, je to otázka kvantitativního uvolňování peněz, což je zločinná měnová politika, kterou tady ty garnitury řídící aplikují vlastně už druhou dekádu. Je to covidismus, je to záležitost spojená s Green Dealem především a pak je to válka na Ukrajině. Podle mýho, co by se mělo udělat? Tlačit na politiky zrušení Green Dealu tak, jak je teď nachystán. Znovu zopakuju, že konečně se rozsvítilo i těm našim europoslancům. Někteří mají rozsvíceno dlouhodobě. Jo? Mimo jiné mohu jmenovat pana doktora Davida, pana Blaška. Jsem tam jako poměrně slušně argumentuje pan kolega z ODSky. Zahradil, ano. A přidává se sem tam k němu i pan Saša Vondra. Takže toto je to velké nebezpečí, které nám hrozí jako relativně skoro nejprůmyslovější evropské zemi. Jo? A
Pak je to, prosím, to, aby jsme nepodlehli zase tomu, že Lejnová podepsala už smlouvy na další vakcíny se zpřízněným Pfizerem, kde pracuje její manžel, a aby jsme si nenechali vnutit něco, co v podstatě ani není pořádně doskoumáno a co se jeví, že může být problém, protože se zvyšuje počet úmrtí u relativně mladých lidí na infarkt, no, což jsou spojení i nedávných úmrtí těch lidí, kteří byli mezi 50. a 60. a tento zvyšující se číslo je už teď alarmující. Takže aby jsme nepodléhli tomuto. No a pak samozřejmě jsou tu další aspekty, na které si musíme dát pozor. Ptal jste se na plyn, nedostatek plynu. Jestli vůbec bude. Jestli bude, já myslím, že nějaký plyn bude, že nám něco Němci pustí, ale samozřejmě platí slova Vědmi Jourové, to je, kdo neví, tak to je naše evropská komisařka za Českou republiku, říká, no my plyn zabezpečí, no ale bude dražší, jo, takže taková odpověď od političky, no to je něco neskutečného. Oni by se měli snažit odstranit příčiny, proč ta cena plynu roste. Příčinou toho, že cena plynu roste, jsou sankce, které uvalujeme my na Rusko a které jsou neúčinné na Rusko a super účinné na nás. Takže musíme být opatrní a snažit tlačit ty naše politiky k tomu, aby směřovali k tomu ukončit vojenský konflikt na Ukrajině a narovnávat obchodní vztahy. Sankcemi ničeho nedocílíme. My tu ekonomiku jejich bohužel ještě posilujeme. To mi hrozně vadí. Dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, tady je Richard Soustí. Já vás oba zdravím, moc vám fandím, vlastně panu Ševčíkovi, a chtěl bych se zeptat na nedávnou minulost trochu, protože jsme mluvili o těch úrokových sazbách, jak je to strašný, když se zvedli na 6%, a v roce 95-6 byly úrokové sazby 17%, jo, a to teda každopádně banky zařídily totální rozvrat průmyslu, likvidace českých firm. Jeho jenom názor na tenhle ten vývoj. Ano, dobrá otázka. Děkuju. Ano. To byl jeden z fatálních omylů centrální banky pod vedením Tošovského. Byly to licence, které se poskytovaly a neposkytovalo to, prosím, ministerstvo financí, ale centrální banka, které se poskytovaly v první polovině 90. let, respektive od roku 93-94. Ano, 19.6.1996 došlo k razantnímu zvýšení povinných minimálních rezerv, které dneska jsou na 2%, ale tehdy se z 8,5% zvýšily na 11,5%. To znamenalo, že bankovní sektor ze všech úložek, který měl, tak musel deponovat tyto peníze ve výši 11,5% do centrální banky. Představme si to, že měl 100 miliard na vkladech, z toho 11,5 miliard musel dát do centrální banky, ale on musel platit těm svým střadatelům nějaké úroky, to znamená ze 100 miliard, ale mohl používat jenom 88,5 miliard. To znamená, že kdyby se mu i podařilo všechno rozpůjčovat, tak ty úrokové sazby byly velmi vysoké. To likvidovalo české firmy, no a samozřejmě to přivádělo potom do fatálních problémů i ten bankovní sektor, protože rostly takzvané klasifikované úvěry, kdy nebyly spláceny ani úroky, ani jistiny, no a dostávali se do problémů. Zásadní chyba, takhle razantně, to je jako když jedete autem a levou nohou byste šlápl na brzdu a nejste zvyklí, že levou nohou brzdíte, respektive, že si můžete natlouct tenhle čelíčko o
přední sklo, protože to auto zareaguje příliš tvrdě. Takhle zareagovala ekonomika a vedlo to k tomu, co jsme pak zažívali v roce 1997. Ano, byla to chyba. Tak jako byla chyba i později inflační cílování, špatně stanovené cíle a vůbec celé inflační cílování z toho teoretického pohledu někteří ekonomové neuznávají. Tyme, na další dotaz. Hezký podvečer do studia. Otázka pro pana děkana Ševčíka. Jak vidíte do budoucna postavení dolaru jako světové měny? Jak dlouho ještě vydrží? Děkuji za odpověď a gratuluji ke zvolení, píše Oldřich Bureš. Tak děkuji za gratulaci ke zvolení a musím bohužel konstatovat, že petrodolar, protože s tím v podstatě je ta existence dolaru nejvíce spojována, tak asi vydrží, asi bude dlouho ještě rezervní měnou, ale všímejme si, že Amerika je nominálně v současné době nejzadluženější ekonomikou. Už předstihli Japonsko. No, nepředstihli ho ve vztahu k HDP, ale předstihli ho v absolutní výši. Ve vztahu k HDP se uvádí, že to je asi 140-150%, jenomže Amerika sem tam roste rychleji, takže a jak je ta vyšší inflace, no tak ono se to umořuje potom prostřednictvím té monetizace, tomu se říká monetizace dluhu, ale je nejrychleji se zadlužující ekonomikou. A proto vyváží své problémy do Evropy a mimo své území, aby prostě tento problém řešila. Co je ale zajímavé, v Americe, já tam mám několik bratranců, Amerika se stává nedostatkovou ekonomikou. Amerika má problémy s dodávkami některého základního zboží, dokonce i potravin. V některých místech třeba 10 dnů je nedostatek určitého druhu masa. Jsou tam problémy s dodávkami technických výrobků, jsou problémy s dodávkami třeba motorového oleje, speciálních motorových olejů, ale i olejů hydraulických. Yeah. Takže stávají se pro některé komodity normálně nedostatkovou ekonomikou. To, co jsme tu zažili my na konci, respektive 80. letech. Okay. No. Tak já jsem taky dokonce četl, že když tam vypuknul covid, tak tam byl akutní nedostatek toaletního papíru a lidi se tam dokonce kvůli tomu v těch supermarketech Walmartu poprali. Jo, to na lokální úrovni docházelo k velmi závažným poruchám. Teď, co vím, tak v některých státech Unie je například nedostatek dětské výživy jako mléka. To, co máme i my teď problémy, začínají být problémy například se Sunary. Se Sunarem, ano. Máme tady další telefonát. Státy Unie. Stište si rádio, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím, pane Ševčíku. Hrozně vás miluju za to, jak jste tomu jednomu, tady Zapetalova ze Zlína. Zdravím Krajanku. Prosím? Zdravím Krajanku. Za to, jak jste tomu jednou, já už teď nevím, co to bylo za politika, jak jste mu tam řekl, myslím, že je blb, jak tam mlel něco, co vůbec ani nevědělo, o čem mlel. Asi víte, co myslím. A chci se zeptat, prosím vás, nehrozí nám inflace, blbec, měna? Protože, jak rozumíte, jestli má vůbec cenu škrdlit, jo, na sobě, a pak přijde měna a vlastně z toho, co člověk naškrdlí, tak i z toho mála, co má, tak vlastně by přišel ještě i o to málo. Tak možná vás překvapím. Tuto informaci, co vám teď řeknu, tak berte tak, že je vždycky časově omezená. Náš bankovní sektor je v současné době, to znamená v červnu 2022, nejzdravějším bankovním sektorem v Evropě. To málo kdo třeba ví, ale je to jenom ten náš bankovní sektor, ne jejich matky, kam se pak spou ty dividendy. Jo? Takže to je potřeba vědět. Pro měnovou reformu není vůbec žádný důvod.
Měnová reforma znamená nulifikace měny. Co ale je závažné, a to je to, co si myslím, že nás postihne v těch pozdně letních měsících nebo na začátku podzimu, že opravdu se ta měna naše bude znehodnocovat až o pětinu a že inflace může přesáhnout až 20%. To tak je, ale to není měnová reforma, to není nulifikace měny. Nutno ještě podotknout, prosím, že na každého ta oficiálně vyhlašovaná míra inflace doléhá jinak, protože každý máme jiný spotřební koš. Kdo třeba nejezdí autem, kde ty ceny rostou meziročně už o víc než 20%, no tak ho se to nedotýká takovým způsobem. Dotýká se ho zprostředkovaně, protože všechny výrobky se musí přepravovat, jsou zatížený dopravními náklady, ale nedotýkají se ho bezprostředně, když nejezdí. Kdo třeba nepije alkoholické nápoje nebo nekouří, no tak se ho netýkají změny cen těchto komodit. Takže tam je to potřeba brát, že to je vždycky jako makroekonomická veličina, jako průměr. Takže díky, paní Zapetová. Dobře, děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Přeji pěkný večer do Zlína. Také dobrý večer. Díky za pořad s ústyhodným hostem, který se v této debatě například ČT nebo přímě nebojí hájit názory a fakta, co se vládnoucí sebrance nehodí do propagandy. Chci se zeptat, domnívám se, že například zásoby zlata a drahých kovů jsou v dobách nejistoty zejména válečné významnou pojistkou. Málo kdo odmítá platbu zlatem, je to známé i ze druhé světové války a pomáhají jistě i nyní Rusku. Jak hodnotíte zašantročení zlata České národní banky a drahých kovů z rezerv České republiky? Díky, Jirka z Pardubic. Pane Jirko z Pardubic, byla to chyba. Neměli jsme se zlata, nebyl důvod, sebe menší důvod se zlata zbavovat, protože nepotřebovali jsme to, neměli jsme tak katastrofální platební bilanci a obchodní bilanci, aby jsme museli zlato prodávat. Nutno ještě podotknout, že v podstatě my jsme až do covidové doby měli přebytek obchodní bilance od roku 2000, myslím 3 nebo 2004, což jak si ukazuje o tom, že máme otevřenou ekonomiku a že jsme exportně byli schopní a tohle jsme si uměli zabezpečit. Ano, byla chyba prodat zlato. A v té době se to prodávalo. Samozřejmě, ale já bych ho neprodával ani teď. Jinak já mám takový dojem, že nám zbylo v té České národní bance toho zlata jenom 3,5 tuny, jestli se nemýlím. A například Slováci po rozdělení měli 15 tun a mají pořád. Ty se ho nezbavili tak jako my. No tak víte, já nevím, proč Josef Tošovský žije v Americe. Jasný. Jdeme na další otázku, lapidální odpověď. Dobrý večer, pane Kapole a pane děkane. Děkuji vám za skvělý pořad. Můj dotaz na pana děkana, zda bude měna hodně zdraví a pevné nervy, Helena Příbram. Teďka jsme se o tom bavili. Paní Heleno, nemyslím si, že by mělo dojít k nulifikaci měny. Tak není k tomu ani ekonomický důvod zatím. Další dotaz. Telefon vememe. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Velmi zdraví posluchačka Věra. Není vás vůbec slyšet, paní Věro? Jo, dobrý večer. My vás slyšíme. My vás slyšíme, můžete mluvit. Aha, dobrý večer. Musíte si ale stěšit rádio. Slyšíme to rádio. Já na tom pracuju, ono to nejde tak rychle. Na tom pracuji na všem současně. Taky vás chci současně pozdravit velice do studia a pana Ševčíka. A mám dva dotazy. Chci se zeptat, co je inflační cílování? A druhý dotaz, jak to vidí s eurem? Budou nás tlačit do toho, že nakonec ho přijmeme? Dobrá. Tak nějak, jak vidí ten vývoj, jestli opravdu to tam směřuje tak špatně, no, v podstatě, do toho eura. Inflační cílování je... Poslouchejte v rádiu odpověď, paní Věro. Ano, děkuji, nashledanou. Nashledanou.
Inflační cílování je politika, kterou přijala naše centrální banka v roce, na konci roku 1997, od roku 1998 prováděla cílování takzvané čisté inflace, to znamená inflace, kde se nezapočítávaly regulované ceny, protože se nevědělo, co v té době udělá vláda Miloše Zemana s regulovanými cenami. Pak se přešlo od roku 2002-2003 k cílování běžné inflace. V současné době je inflační cíl 2% plus minus 1%, to znamená, že centrální banka cíluje maximálně na 3% míru inflace. Jak vidíte, tak se jí to naprosto nedaří, jejich modely nefungují a v podstatě se dá říci, že nikdy ani pořádně nefungovaly. To inflační cílování má za cíl v podstatě pro domácnosti a pro firmy stanovit jakási očekávání, na základě kterých by se měly rozhodovat třeba při stanovování cen u firem, a aby domácnosti věděli, jak ten inflační vývoj bude směřovat. Stávající inflace 16% jasně ukazuje, že i politika inflačního cílování se centrální bance, obzvláště v posledních měsících, dá se říct, v letech nedaří, k euru. Euro je čistě politický projekt. Je to špatný, chybný ekonomický projekt, je postaven na falešných předpokladech, že tu existuje optimální měnová zóna, kde se tedy zavádí společná měna. Není tomu tak, protože společná měnová politika, která vyhovuje v současné době třeba Německu, tak nemusí vyhovovat Řecku, nemusí vyhovovat dalším zemím. Ta společná měnová politika pak ukazuje, že je chybná i fiskální politika, protože ty země nemohou uplatňovat devalvační nebo revalvační politiky. Vidíme, že například zdravé finance má daleko více Švédsko a Dánsko, nejzdravější ze všech těch starých zemí, kromě Lucemburska, a Lucembursko je zanedbatelná ekonomika. A je to i díky tomu, že mají samostatnou měnovou politiku, takže můžou používat takzvaný měnově fiskální mix. Naše země naštěstí nesplňuje v současné době žádná kritéria, ale politicky nás tomu mohou dotlačit, tak jako Chorvatsko nesplňuje například kritérium zadlužení ve vztahu k HDP, mají 80% a maastrichtská kritéria stanoví 60%, ale stejně Chorvatsko politickým nátlakem chce zavést euro od, myslím, příštího roku. Takže pro nás, já vždycky říkám, už ani korunu z veřejného rozpočtu nazmar a euru trvale nazdar. Takže to jenom prosím, já nejsem přítelem zavádění společné měny, protože to považuji pouze za politický program. Ještě jeden takový dovětek. Jediné zemí, které to euro prospělo, tak je Německo. Dokonce ani Francii neprospělo zavedení společné měny. Další telefon, dobrý večer. Honza z Prahy. Dobrý večer. Jsem chtěl říct, že jestli by pan Ševčík nechtěl vlastně přehodnotit to svoje rozhodnutí ohledně kandidatury na prezidenta. Protože si myslím, že on jako veřejně výrazná osobnost by opravdu měl velké šance. Navíc druhá strana, vlastně myšleno Pražská kavárna, nemá kandidáta a bude kandidovat vlastně úplně nějakou neznámou osobnost typu Čaputové. Takže pan Ševčík si myslím by měl opravdu velkou šanci stát se prezidentem. Děkuji, nashledanou. Já vám děkuji za projevenou důvěru, nesmírně si toho vážím, ale člověk nemá nikdy říkat nikdy, ale nemám takové povědomí o sobě a sebevědomí, že bych si myslel, že by to bylo úspěšná akce. Já si myslím, že Pražská kavárna by se úplně zhroutila, kdyby zjistila, že já kandiduju, a myslím si, že od té chvíle bych měl za zadkem bisky, sisky a já nevím koho ještě dalšího, kde by mě sledovali a poslouchali by mě každé moje slovo, a já se chci pomoc věnovat fakultě, kde
mám výborné spolupracovníky, a kteří taky ty útoky, které tady byly, tak vztahovali i samozřejmě na sebe, a je to hrozně nespravedlivé, je to jako zlé ze strany těch novinářů, kteří to dělali, a podle úplně neskutečné, co třeba předvedla Fridrichová ve 168. S nějakou redaktorkou černou, která se bála i přijít a stála před školou v autě, místo aby přišla, natočila ten rozhovor, tak to zestříhala, nedala tam věci, které jsem jí řekl, a úplně to, tu reportáž, která třeba se týkala i mé osoby, tak to bylo něco hroznýho. Jo? Takže v podstatě ten tlak i z těch médií by tady byl. Jeden z předřečníků se ptal na to, že jsem vystupoval v České televizi, už tam nevystupuju leta. Naposledy jsem tam, myslím, byl v roce 2018, a protože jsem poukazoval na to, co je důležité pro to naše další období, a ono se to ukázalo, že to je pravdivé, to, co jsem říkal, ale nelíbilo se to některým redaktorům a novinářům, redaktorům České televize, tak už do České televize můžu jít, akorát, že memoriál odložila a pozvou si mě ráno do studia 6, a zase za to jim i děkuju, že aspoň můžu připomenout myšlenku Josefa Odložila. Mimochodem, Josef Odložil je poslední běžec, který získal na olympiádě medaili v roce 1964. Samozřejmě máme spoustu atletů, kteří získali. Na 1500 metrů. Ano, v Tokiu na 1500 metrů. Máme spoustu medailistů od té doby, ale z běžců na 800, 1500, 3000 překážek, 5000, 10000, tak nemáme už potom žádnýho. Byl Emil Zátopek, Odložil a nikdo další. Mimochodem, Odložil už čas na 2 kilometry byly svého času světovým rekordem. Já jenom podotknu, že prohrál Josef Odložil pouze, on měl fantastický sprint, vyběh úplně z toho řady, prohrál tehdy se světovým rekordmanem Petrem Snellem z Nového Zélandu. Ano, Petr Snell dokonce poslal na jeho pohřeb kytici a byl i na jednom z memoriálů, myslím, že v roce 97 nebo 98, že se zúčastnil memoriálu. Oni byli kamarádi, já jsem byli se kamarádi, potom dočasil, že byli kamarádi. Ano, byli kamarádi. Já mám krásnou knížku Olympijské hry 64, takže si to pamatuju. Tak jdeme dál. Hezký večer. Myslíte si, že by bylo spravedlivé potrestat ty, kteří nás dostali a pak udržovali na lipské energetické burze a okradli tak české občany? Děkuji za odpověď, Jana z Pardubic. No, potrestat nevím, protože to by byla otázka pro právníky, ale určitě bychom z té lipské burzy měli co nejrychleji odejít. Jo? Já nechápu, že tady jsou některé možnosti, které administrativně se je možné realizovat, a že se o to aspoň ti politici nepokusí. Jo? Protože je úplně něco jiného, notabene, když máme polostátní ČEZ, aby se prodávaly jenom přebytky výroby elektřiny přes burzu, ale saturovat spotřebu domácností a českých firem by se dalo prostřednictvím napřímo. ČEZ má své obchodní oddělení, určitě by to šlo udělat. Konec konců jsou tady na to odborníci, pan inženýr Novesky, pak tady je, myslím, vystupoval i pan Staněk nebo další. Ne. Jinek Beran. Jinek Beran u vás, no. Ano. Poslední otázka předem k času. Takže zdravím vás, Ova. Lidé z pohraničí jezdí nakupovat k sousedům, což se jim vyplatí a nedivím se. Ale peníze zůstanou v zahraničí. Co si o tom, pane Ševčíku, myslíte? Děkuji, Blanka T. z Brna. Ano, jezdí se nakupovat do Polska. V současné době jsou tam levnější především zemědělské produkty. Ty peníze tam samozřejmě zůstanou a vstupují do hodnoty jejich hrubého domácího produktu. Já nejsem proti tomu, aby se realizoval zahraniční obchod, ale samozřejmě je potřeba s tímto počítat. Tak jako zase k nám jezdili dřív z Německa a z Rakouska nakupovat dokonce i pohonné hmoty, tak ta ekonomická, respektive obchodní turistika, tak ta je běžná. Tak máme 21. hodinu.
Pane budoucí děkané, vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Moc vám děkuji za to, že jste přijel do studia, protože ono v tom studiu je to vždycky takové bezprostřednější, lepší, jak já tomu říkám, když vidím z očí do očí, než po tom Skypeu. Takže moc krát děkuji, že jste přijel za nádherné povídání. A teďka bych položil na závěr jednu otázku. Když si dovolím za nějaký čas vás zase pozvat, přijmete pozvání nebo nám dáte košem? Ne, určitě ne. Já nedávám košem, když to jde časově, skoro nikomu. A já mám takovou životní filozofii. Vždycky se snažit najít řešení, než hledat to, že to nějak nejde. Jo, takže to snažím se to uplatňovat téměř všude ve svém životě. Samozřejmě přijedu jenom, když to časové možnosti umožní, ale myslím, že my jsme taky se nedohodli hned na prvním termínu. No, to se dohodneme nakonec. Já říkám, když se Češi dohodnou ve světě, proč by se nedohodli doma? Ano. Takže jo, díky. Mohu popřát všem příjemný večer. Myslím, že zítra bude ještě příjemnější, protože bude teplo, krásné léto vám přeji. Odpočiňte si ještě přes to léto, protože na podzim pro většinu z nás nastane boj. Doufám, že to nebude boj o holé přežití, ale že konečně se těm našim politikům rozsvítí a začnou se chovat tak, že opravdu budou mít oblečený dres té České republiky a ne se starat o věci, o které se můžeme starat, až budeme žít v nějakém přebytku. Tak a to byla krásná závěrečná slova našeho dnešního pořadu. Já se s vámi ze studia Beta loučím, přeji, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnešní i další líbí a stejně jako pan budoucí děkan, já vám přeji krásnou dobrou noc.